dneska tak jsem se rozhodl, že si koupím nerozbitný notebook. Notebook, který dokáže pracovat v těch nejextrémnějších podmínkách. Dneska společně tak si ho otestujeme a vyzkoušíme, co všechno vydrží. Tak jdeme objednat, počkám, až přijde a jdeme na to. O, ano, konečně tak mi dorazil. Mám ho tady před sebou, nezničitelný notebook. Přímě když mi dorazil, tak první, co mě zarazilo, je, že jsem ho koupil už asi použitej nebo minimálně rozbalený. Přišel mi jen takhle obvázaný v bublinkový folii a to je všechno. Přitom to bylo poměrně z velkého e-shopu. Mám to tady všechno rozepsaný. Dneska jsem si udělal lejstro, připravil jsem si to tady všechno. Rozbalený a možná asi trochu použitej, ale jako nejde to na něm nějak vidět, tak mě stál 9800 korun. Jinak vám, co říkají nějaký specifikace počítačů, má to v sobě i5, 2,3 Hz, 8 GB RAM. To jsou nějaké si základní parametry. Krása, ale nás samozřejmě zajímá, jak moc reálně bytelný je. Parametry, parametry, samozřejmě vyzkoušíme si, jak funguje, ale pojďme se na něj podívat spíš takhle nějak jako normálně. Když to porovnám s jediným notebookem, který já teďka používám, což je MacBook Pro, tak no, tenhle Panasonic je docela cihla. Co mě na tomhle notebooku baví nejvíc je, že normálně to má uchyt. Takovýhle. Úplně mu nevěřím. Asi nejsem... Ježišmarja. Vypadá to, jak když držíte nějakou brašnu, ale ne, to je váš počítač, jo? Protože zastrčíte, voilà, tady máte počítač. Počkej, co tady mám za upozornění? Zakoupené zboží nezapínejte hned po přenesení domů. Vybalte a nechte ji alespoň 2 hodiny stát při pokojové teplotě. A, děkuji za informaci. Dobře, to už jsem udělal, jo? Přišlo mi to včera, takže všechno by mělo být v pohodě. Má to zvuk, jak když máte třeba dveře od Gčka, od Mercedesu, jo? Prostě takové jako surovej. Tohle je takový Gčko mezi notebookama. Ale prostě jako nedokážu si představit, že bych šel po ulici a takhle bych šel jako se svým notebookem. Já bych se hrozně bál, že se to utrhne. Že koukejte, to je na takovém jako nejlevnějším plastu. Můžeme otestovat hnedka? Pojďme ho zapnout a uvidíme, jestli aspoň funguje. To je pro mě důležitý a uvidíme, jak na tom bude. Musím ho zapnout, jestli je nějak přednabitej. O, svítí, funguje, nebyl jsem skemnut, krása, děkuju. Upřímně nevím, z jakého roku to je, to tady budete mít někde napsaný. Panasonic, vítejte, takže už to bylo nějak konfigurovaný, už to asi někdo předtím používal. Je to normálně v továrním nastavení, takže všechno v pohodě. Ten touchpad je asi ten nejmenší touchpad na světě, který jsem viděl. A jinak jako, hele, běží poměrně i rychle, není zase tak špatný. Ten touchpad je hrozný. Neser mi. Má to takový feeling a celkově je to udělaný z toho jako takového tvrdýho levního plastu. Mě zajímá, jak si poradí v crash testu, ale ještě předtím se musím podívat na YouTube a zajímá mě, jak vypadá na to koukat na moje videa samozřejmě. YouTube.com. Ten touchpad je hrozný, docela bych hnedka myš připojit. Možná jsem to lehce zakřik. Přímě nevím ani, jaký využití má tenhle ten notebook. Jestli jako třeba ten notebook na stavbě, asi tam se hodí, bych řekl, ale že bych ho měl asi takhle doma, to asi ne. O, Google se zapnul hned, výborně. Historie je vypnutá, to nevadí. Jako, funguje to. Můžu koukat na YouTube. No tak to je krása. Ten počítač je samozřejmě pomalejší než třeba Mac, nebo já nevím, nejvýkonnější, nejnovější počítače, ale hele, asi na nějakou takovou tu kancelářskou práci na stavbě, v míchačce, tak asi v pohodě, no. Tak pojďme teďka otestovat, jaký by to bylo, když by ten počítač byl v těch nejextrémnějších podmínkách a jak by si s tím poradil. Jdeme na to. Jinak ještě pro vás, co vás to zajímá, tak zezadu takový má i normálně takhle schovaný porty, USBčko, HDMIčko, tady jsou nějaký ty display porty, VGA a tak dále a tady tak je slot na internet. A tady ze strany samozřejmě taky spoustu dalšího USBčka, sluchátka, tak to je jenom pro vás, který by to zajímalo. Ty vole, přímě je to fakt divný takhle chodit s tím notebookem. Čau ženo, mám nový počítač, OK? Pro mě. Jo, jo, pro tebe. Když nám to rozbije podlahu, ty vole, než ten notebook. Dobrý, ne? Funguje? Po prvním pádu funguje. Krása. Dobrý. Jo, tak, no. Co děláš? Nemůžeš to takhle bránit. Tak mi hoď. Ještě, ty vole, to je těžký, vole, to je hrozný, to nebudem dělat, to je špatný nápad. Právě tak jsme se přemístili ven a ještě než jsme sem dojeli, tak jsme našli na tenhle ten notebook reklamu. Tenhle ten notebook je asi tak z roku 2011-12. Ta reklama na YouTube byla postnutá 11 let zpátky a přímo se chlubí tím, že to je nerozbitný Panasonic notebook a že ho zapřáhli za čtyřkolku, rozjeli se, za sebou táhli notebook a byl úplně v pohodě. Tak to vyzkoušíme, jenom teda nemáme čtyřkolku, máme auto, tak pojďme na to. Tak, připevni to tam, že no. Náš český sen samozřejmě má i kouly, takže to je paráda. Dělaný přesně na tyhle situace. Nejsem úplně typ, co by jako vozil vozejk nebo tak něco, ale já jsem věděl, že se bude hodit. To by mělo stačit. Já jenom doufám, že nedopadneme jako v Top Gearu, kdy si takhle vysklili zadní sklo. Tak snad dneska nedopadneme stejně. Všechno máme připraveno, jdeme na to. Tak jdem.
zaklad můj notebook. Nebo otestovat, jestli funguje. Ale podle mě se mu nic nestalo. Vypadá, jo. Tohle vypadá, jako když ho vytáhnete z krabice. Podle mě bude fungovat, to se mu nic nestalo, to je jenom kosmetika, ne? A jako upřímně, vydržíte ho fakt hodně, ne, že ne? Tak ukáž, to, jak jsem v tom superbu, ještě připadám se, jak kdybych měl tady nějaký policejní superb, nebo tak něco. Úplně v pohodě. Musíme trošku přitvrdit. Říkali, že ten telefon je dělaný na ty nejextrémnější podmínky, tak to samozřejmě vyzkoušíme. A co je klasika, hele, jste na stavbě. Že jo, jsme na stavbě, že no? Jo, jsme na stavbě. No a omylem mě prostě spadnul telefon takhle od kola. Je divnýho. Fakt hrozný pocit. A pojď, mě to nadzvedlo, ty vole, jak je tlustej ten telefon. Ten telefon, notebook. Jak dopad? Pojď. Nic. Nic? Jo. No mé svítí. Další věc, co se vám pravděpodobně hodně často stává, že svůj notebook necháte takovýmhle způsobem na knihách a omylem na něj stoupnete. No, to si myslím, že je naprosto normální a jako, hele, trošku se prohnul, jo. Mám trošku flashbacky na to, když jsem to dělal s deštníkem, kde přímo v reklamě ukazovali, že to takhle s deštníkem funguje, že se dá udělat, tak mě to napadlo udělat i právě s notebookem. Co když zkusím vyskočit, počkej, co stane? Tři, dva, jedna. Co to je? Tak kdybych skákal. No. O cihle! Ne! A co tam křuplo? Slyšeli jste to? Tohle je podle mě ta nejméně odolná část ze všeho a furt to drží. A co tam křuplo? On furt funguje. Ty vole. Co tady spustila? Terapeutická hudba pro srdce a krevní cévy. To jsem tam nenastavoval já. Že jsem měl tak 3 hodiny a už chce terapii. Oh my god! Na krevní cévy. Round 4. Myslím si, že přišel rozhodující moment pro tento počítač. Hydraulický list na 6 tun. Jak si s tímhle tím poradí? Nemám nejmenší tušení. Jestli už tohle přežije, tak já nevím, já si jich koupím dalších 10 a normálně si je tady dám na výstavku. Tak jde na to. Ženo, je to zase tvoje. Minule jsi to užila, tak pojď na to. Něco mi říká, že tvůj čas nastal, kamaráde. Tohle se už životem přežiješ. A jestli jo, tak fakt nevím, co dělám se svým životem. Tak pojď, tohle už se dotýká. Už se to lehce prolamuje. O ne. O! O! Tak pojď, už to křuple. Sakra. To je hrozný. Dobře, stop. Už tam tady prasklo. Pojďme se podívat, jestli stále žije. Ježiši, kámo. No. Ne, to je dobře, zvládli jsme to! Ha, no. To je dobrý, to je dobrý. Po naučení z tohoto videa, nedávejte si nezničitelný notebook do hydraulického lisu. Rozbije se vám a dejte odběr.